Dobrý den, já vás všechny zdravím. My jsme ze střední školy služeb a řemesel Stochov a přicházíme za vámi s projektem Jsme v tom s vámi, který jsme organizovali i hned po začátku válečného konfliktu na Ukrajině. Žák Petr Gindl se na mě obrátil s prosbou, že by rád jel pomáhat na hranice. A tím pádem jsme se rozhodli, že zorganizujeme sbírku. Do sbírky se zapojilo město Stochov, jeho občané a žáci z naší školy a rodiče. Takže dobrý den, já se jmenuji Petr Kindl, jsem žák střední školy služeb a řemesel Stochov, jsem v nástavovém studiu na maturitní obor a jsem zdravotník a působím jako dobrovolný záchranář. Na ukrajinsko-slovenských hranicích jsem to necelý týden a hned druhý den po vypuknutí válečného konfliktu jsme s paní učitelkou Markétou Pichovou, za což jí hrozně moc děkuju, domluvili, že uspořádáme tu sbírku a vyjeli jsme s plně naloženým autem primárně se zdravotnickým vybavením a po nás tam přijel kamion s plně naloženou dávkou. Původně jsme měli v plánu naložit jenom jedno auto, ale hned druhý den jsme zjistili, že toho je mnohem víc a nakonec jsme naložili i dodávku a kamion. Ahoj, já jsem Káťa. Ahoj, já jsem Anička. A toto je náš projekt, na kterém jsme se podíleli až do pozdních večerních hodin s paní Čelkou Pichovou. Ahoj, já jsem Kačka. Ahoj, já jsem Kristýna. A na sbírce jsme se společně podíleli tím, že jsme balili a třídili věci pro Ukrajinu. Společně jsme je poté naložili do nákladňáku a odvezli na Ukrajinu. Děkujeme všem, kteří nám do sbírky přispěli. A já osobně děkuji i našim žákům, kteří se aktivně na sbírce podíleli a ukázali, že jim není jedno, když někdo na světě trpí. Hlasujte pro nás!